Strana 50, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte obsah mnohoúhelníku, který tvoří síť krychle. Mám počítat obsah mnohoúhelníku, tvořící síť krychle. Dívám se na úlohu A, co vím o síti krychle. Síť rychle se skládá z 1 2 3 4 5 6 ze šesti stejných čtverců. Takže když já chci vypočítat obsah toho mnohoúhelníku S, tak musím vynásobit 6 krát obsah jednoho čtverce. No a Obsah čtverce to se rovná a krát a, takže 6 krát a krát a. Tady znám jednu stranu, o čtverci vím, že má všechny čtyři strany stejně dlouhé, takže i tahle ta sousední strana měří 23 mm. Tak já mohu vlastně do tohoto vzorečku dosadit. Takže S se rovná 6 krát, protože je tam 6 čtverců a jeden čtverec má obsah A krát A, čili 23, no ty milimetry by se mně sem nevešly, tak je nebudu psát nikde, krát 23, to ale v hlavě vypočítat neumím, nebo umím, ale, ale rychlejší to je. Takhle pod sebou, nezapomenu na násobení, vezmu si pravítko, přiskočilo, potrhávám. Tak, 3x3 3, 9, 3x2 6, 2x3 6, 2x2 4, potrhneme a sečteme 9. 12 a 1,5. Takže s se rovná 6 krát 529. No a to je další příklad, který z hlavy nevypočítám, tak tohle si smažu. 529 krát 6 pravítkem potrhnu a počítám. 6 x 9 54, 4 napíšu, 5 připočtu, 6 x 2 12 a teh 5 17, 7 napíšu, 1 připočtu, 6 x 5 30 a 1 30 31, takže S se rovná. 3174, napíši sem, 3174, ale pozor, milimetrů čtverečních. Tak, máte tady ještě Bčko, Cčko, takže si jedno z nich nebo obě vyberte, přerušte si video, vypočítejte a za chvíli se sejdeme u kontroly řešení. Tak, jak jste počítali? No, vždycky jste využili tenhle ten vzoreček, takže 6x, a tady 5x5, pět pět, pozor, výsledek byl v metrech čtverečných. No a tady 6x, 12x12, výsledek v decimetrech čtverečných. Podíváme se opravdu na to řešení. Tak, takhle to, jak to porovnám, takhle, ano. Tady se jim milimetry vešly, takže tady měli zapsané. 3174. Tak a teďka vy. Jak jste počítali? 6x5x5, 5 5 x 5, 25, 6x25 150 metrů čtverečných. A tady 6x12x12, 12x12, 144. 6x144, 864 decimetrů čtverečných. Takže jsme si na tomhle Cvičení připomněli, jak vypočítáme obsah mnohoúhelníku, ale pozor, který tvoří síť krychle. Ono se nám to na dalších videích může hodit.